Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 6, která je nadepsaná A6, a jako tradičně začneme prvním cvičením. Vy už pošilháváte po zadání, tak to je fajn, takže si ho prosím přečtěte. Přečetli jste. Nakresli a napiš. Nakresli mhm, tady na tu číselnou osu. Aha, Tady barevné takové čárky zvýrazníte místo, kam patří ta jednotlivá čísla na číselné ose. Tak tu orientaci na číselné ose si tady trošku procvičíme. Takže kde je devítka? Číselná osa začíná tady a víme, že pět, deset, patnáct bývá víc zvýrazněno, takže devět je i hned před deseti. 5, deset tady bez 2. Pětka, takže. Tady výborně. Další, tak nejdřív vyukažte, kde se nachází na číselné ose číslo 3? 5 4 3. Výborně, doukazoval 0, takže počátek číselné osy. 2 1 2 15. Tady ukazujete 7, tak to je možná náročnější chvíli. Počkám sám a ještě jedno číslo 12. Můžete od 10 11 12. Fajn. Tak, jak to bude probíhat tady. Vezmete si barevnou pastelku. Tady jsme začínali číslem 2, červeně, takže tady je nápověda, čárka a číslo a budeme pokračovat 10. Takže Tohle je 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže nejdříve obtáhnout a napsat buď tou samou pastelkou, anebo to můžete udělat tuškou. Rozumíte tomu? Já si myslím, že na tom není nic těžkého. Přerušte video a potom si porovnáme řešení. fajn, jak jste pokračovali, umístili jste číslo 15, tak až tady, obtáhli, zapsali, žlutá šestka, tak ta je i hned za pětkou, takže jste si mohli pomoci tady, pět, šest, no a hnědá čtrnáctka, ta je i hned před kou takže takhle a takhle. Tak, podíváme se ještě na řešení, no tak to je trošku větší, takže to projdeme takhle. A já si myslím, že to máme úplně stejně, takže se na číselné ose do 15 orientovat umíme.